Takže ještě jednou ahoj. Dnes jsem pro vás připravil přednášku na téma z jedlescem S zpět WordPress. Název napovídá, že jsem na vlastní pěstí zkoušel Jamstack ve spojení s jedlescem S. A tak nějak mi to úplně nesedlo. Proto jsem se vrátil zpět k PHP a WordPressu, ve kterém jsem pracoval dříve. Mi nevyhovovalo, se dnes pokusím smysluplně odprezentovat. Cílem této přednášky je ukázat, že každé technologické řešení má své pro a proti a mnohdy tyto informace je důležité znát. Abyste lépe pochopili celou situaci, začnu představením sebe sama a tím, co dělám. Mou specializací je primárně frontend kodování, čili vývoj statických HTML, CSS, JS webu, které následně jsou napojeny na systém klienta. Popřípadě tyto statické stránky sám napojují na systém WordPress a vytvářím tak finální a funkční web. Důležité podotknout, že nejsem programátor, nejsem backend developer, nevytvářím webové aplikace, nevytvořím ani webové, ani jiné aplikace. Převážně tvořím klasické weby. A protože rád posouvám své hranice a vytvářím kvalitní weby, občas zkoumám nové technologie a postupy. Jednoho dne jsem objevil Jamstack a velmi mě to zaujalo. Technologie slibuje rychlost, bezpečnost, skvělý prožitek pro vývojáře a vypadá lákavě. Poměrně rychle se stala velmi populární, proto jsem se rozhodl, že stojí za mou pozornost. OK, a o čem vlastně Jamstack je? Co je zač? Pokusil jsem se přeložit definici Jamstacku, která je na stránkách jamstack.org. Ta zní zhruba takto. Rychlé a bezpečné weby a webové aplikace odstraňující závislost na vykreslení na straně serveru. Soubory a stránky jsou předgenerované a zasílané z CDN. Co to vlastně znamená? V praxi to znamená, že je nutné zvolit technologii neboli programovací jazyk, který se napojí na API a z toho vybuildí statické soubory, které následně servirujeme návštěvníkům pomocí CDN. Na obrazku můžeme vidět, co se skrývá pod prvními tří písmeny slova Jamstack a co představují. J jako JavaScript, A jako API, M jako Markup. Zbytek, tedy stack, se překládá jako kupa nebo hromada, ale já bych to asi přeložil jako prostředí. Existuje tuna frameworku a API systému, které jsou v souladu s Jamstack. Než jsem něco zvolil, udělal jsem research a jednotlivé řešení jsem porovnával. Jsou si všechny dost podobné. Nakonec jsem zvolil Gatsby.js. Je to statický generátor stránek napsaný v Reactu. Protože React je velmi populární a navíc Gatsby má solidní komunitu. Taky má spoustu pluginů a široký výběr headless CMS systému, se kterými ho můžete propojit. Jako headless CMS jsem zvolil Datto CMS, protože na trhu jsou od roku 2015. Nechtěl jsem jít do úplných novinek, přednost dávám stabilnějším společnostem a řešením. V té době to byla jedna z nejlevnějších služeb, dnes už ne. Dnes jejich cena začíná na 2500 Kč měsíčně, ale o tom až později. Za CDN službu jsem zvolil Netlify. Služba byla zdarma až do nedávna. Nově, pokud překročíte určité limity, které není těžké překročit, budete platit. Ještě taková menší poznámka. Na dalších slidech budu povídat o výhodách a nevýhodách. Nejsou vázány na tyto konkrétní technologie a služby, které jsem vybral. Beru to jako celek, tedy Jamstack. Protože si myslím, že je v celku jedno, jakou službu nebo technologii zvolíte. Všechno je to si dost podobné. Se ponořil do svého stacku a pustil se do vývoje projektu. Pro zvědavce vadím pár odkazů na projekty, které pohání zmiňovaná technologická kombinace, kterou jsem zvolil, tedy Gatsby, Datto CMS a Netlify. Zatímco Jim Radio je obyčejná prezentace, jsou tam klasické prezentační stránky, je tam taky blog. Nic složitého. Zatímco v Pilsner Urquell White
se trochu blíží k webové aplikaci, která funguje na principu kvízu. Jsou tam pěkná videa, která vysvětlují například, jak se kvasí pivo. Vaším cílem je zhlédnout toto video a správně odpovědět na následující otázky. Po odpovězení všech otázek správně se stáváte pivním expertem a získáváte certifikát. Již tak se na to mrkněte. Po realizaci několika projektů pomocí Jamstacku a mnou zvolené technologické kombinaci uvádím výhody, které se mi na tomto řešení moc líbí. První výhoda je pocitová rychlost při přechodu mezi stránkami nebo stavy aplikace. Když překlikávám mezi jednotlivými stránkami, tak web reaguje téměř okamžitě a působí to velmi rychlým dojmem, což je určitě velký plus. Další výhoda je jednoduchá a efektivní optimalizace obrázku. Byl jsem z toho velmi nadšený, jak Gatsby řeší obrázky, protože umí velmi skvěle optimalizovat obrázky a taky vytváří formát WebP. Další příjemný bonus tohoto řešení je v tom, že vytváří rozmazaný placeholder. V podstatě vezme obrázek, zmenšený obrázek, který zmenší a roztáhne a vloží v Base 64 do SRC atributu. Podobný princip používá třeba Web Medium. Další výhodou je třeba snadné dosažení PWA, Progressive Web Application, a dostupnost offline. V podstatě v Gatsby to můžete udělat pomocí pluginu. V podstatě je to pár řádků kodu a váš web je PWA optimized. To znamená v podstatě, že když na váš web přijde někdo bez připojení k internetu, tak ten web stále může prohlížet. Za předpokladu, že na vašem webu byl předtím, protože data se ukládají do jeho zařízení. No, jedna z dalších výhod je bezpečnost, protože jsou to statické stránky, tím pádem tam není moc co hacknout, takže je to bezpečné. Dostáváme se k nevýhodám. Nejdříve se podíváme na porovnání Headless CMS s WordPressem. Nepřívětivé prostředí pro autory neboli administrace, v níž dochází ke správě obsahu. Hlavně protože Headless CMS jsou zahraniční služby a často jsou v anglickém jazyce. Pokud web tvořím pro českého klienta, tak administrace v češtině je podle mě základ. Dále k tomuto bodu je administrace jako celek. Myslím, že málo který systém se dokáže vyrovnat intuitivnímu open source systému WordPress, který klade velký důraz na uživatelský prožitek při správě obsahu. Další nevýhodou je chybějící funkce Live Preview, taky známá jako náhled v prostředí WordPressu. Na Jamstacku jsem měl postavený vlastní blog a tato funkce mi hodně chyběla. Když píšu článek, tak je velmi užitečné vidět, jak článek vypadá na webu. Dokážu si tak všimnout chyb, kterých si nevšimnu v administraci. Článek nebo stránky tak mohu ladit ještě před jejich editací na ostrém webu. Další nevýhodou je chybějící funkce koncept. Je super, když můžete kombinovat koncept a náhled a odladit do dokonalosti stránku ještě před její publikací do světa. Na svém blogu postaveném na Jamstacku často docházelo k tomu, že jsem vytvořil stránku, publikoval ji, stránka se následně vybuildila do produkce. Tu jsem pak několikrát ještě ladil, což z mého pohledu není úplně ideální. Obzvlášť když na publikaci máte nastavené nějaké akce, jako je například sdílení do sociálních sítí nebo například odeslání do Google indexace a podobně. Dále mi dost vadilo, že funkce, které jsou ve WordPressu a jsou zcela zdarma, se u Headless CMS stanou plácenými. Jedná se například o odesílání e-mailu. Ve WordPressu vyřešíte jednoduchou funkci, zatímco v Headless CMS tuto funkci nemá a jste nuceni použít externí knihovnu, která může být placena. Nebo například u Headless CMS jste omezení na počet zapisů do databáze, nebo omezený počet jazyků, nebo omezený počet uživatelů. Abyste nebyli v něčem omezení, často musíte zakoupit dražší variantu Headless CMS.
dosť mi taky chyběly pluginy. WordPress je mezi námi desítky let a žádný hitle z CMS, který je na světě teprve pár let, se nemůže vyrovnat počtem a různorodostí pluginů s WordPressem. Ačkoliv při vývoji webu na WordPressu se snažím pluginům vyhýbat, existuje pár pluginů, které používám na každém projektu. Je to například Yoast SEO, který nejenže vytváří meta title a description, ale taky generuje kanonické URL a dokonce i mikrodata. Další plugin, který hodně používám, je například Zalomení, který zlepšuje vzhled textu na webu tak, že nenechává spojky na konci řádku. Pokud byste chtěli obdobnou funkci v Headless CMS, pak ji musíte napsat sami, což se může prodrážit. Na předchozím slajdu jsem porovnával Headless CMS s WordPressem. Nyní budu porovnávat technologii Gatsby s PHP zápisem, na který jsem ve WordPressu zvyklý. Tady vidím jen jednu nevýhodu a tou je prožitek vývojáře při vývoji. Ačkoliv Jamstack slibuje skvělý prožitek pro vývojáře, z mého pohledu to není úplně pravda. Obecně se dá říci, že tou největší nevýhodou je složitost vývoje a časová náročnost. Zatímco pro WordPress vývojáře postačí, když budete umět základní znalosti PHP a funkce WordPressu, při vývoji webu na Jamstacku jsem se musel naučit JavaScript, potažmo React. Musel jsem se naučit GraphQL a jeho syntaxi, dále taky Gatsby a jeho funkce. V neposlední řadě s tím souvisí znalosti okolo buildění, nahrávání na CDN a podobně. Chápu, že pro mě to byly všechno nové věci, ale vývoj i tak je složitější. Například protože se objevily nové problémy nebo funkce, které jsem musel psát. Zatímco WordPress tyto problémy řeší za mě. Jedná se například o stránkování. Ve WordPressu stránkování vyřeším jednoduchou funkci, zatímco v Jamstacku jsem si ji musel napsat sám. Nebo například komentáře, které musíte správně vyfiltrovat a seřadit. A co takhle zanořené komentáře? Komentář v komentáři. A co přidat nový komentář? Párkrát jsem se dostal do situací, kdy jsem nebyl schopný problém vyřešit bez pomoci seniornějšího JavaScriptového vývojáře. Dále, co mi docela vadilo, je problematické ladění starších prohlížečů. V některých případech se mi nepodařilo web zprovoznit pro IE 11. Souvisí to s různými JavaScriptovými vlastnostmi, které IE nepodporuje. A v poslední řadě mi nevyhovovala velká volnost, kterou Jamstack pro vývojáře nabízí. Pro mnohé to může být právě onen důvod, proč tyto technologie používají, ale z mého pohledu s velkou volností mohou souviset velké problémy. Mám raději striktnější pravidla WordPressu, díky kterým mám jistotu, že všechno bude fungovat správně. Když to celé shrnu, tak největšími nevýhodou Jamstacku jsou za prvé chybějící pohodlí z prostředí WordPressu, ve kterém je kladen velký důraz na uživatelský prožitek při správě obsahu. A za druhé, je to náročnost realizace, které ve srovnání s WordPressem bude vždy o něco náročnější. S Jamstackem pracují JavaScriptoví vývojáři, které jsou dražší oproti PHP vývojářům. A v neposlední řadě jsou to funkce a služby, které budete platit vy nebo váš klient. Když se zamyslím nad weby, které jsem na Jamstacku realizoval, tak mi přijdou docela fajn a jsem s nimi spokojený. Pro návštěvníka se příjemně ovladají a jsou rychlé. Bohužel tento přístup s sebou přináší řadu nevýhod. A v důsledku této zkušenosti od Jamstacku jako takového jsem upustil. A nyní weby na Gatsby a Datto.cms nestavím. Hlavním důvodem je ona náročnost realizace a technologický mix, který není úplně podle mého gusta. Díky WordPressu za kratší čas dokážu vytvořit komplexnější projekty a díky pluginu z následujícího slajdu dokážu WordPress vyzdvihnout na úroveň Jamstack. Moje cesta se tedy vrátila zpět k WordPressu a pro mě pohodlnějšímu PHP, ve kterém umím být produktivnější. Jak bych Jamstack řešil dnes? A ne jak spojit výhody Jamstacku a systému WordPress v jeden celek? Jak to udělat? Řešení spočívá v použití pluginu. Existují kešovací pluginy, které fungují tak, že nekešují stránky do statických
HTML stránek. To znamená, že když uživatel přijde na web, tak odpadává načítání na straně serveru a i hned vám načtou statické nekešované stránky. Těch pluginů jsou mraky a jsou různé, například Supercache, WebRocket, WP2Static a tak podobně. V kombinaci s kešovacím pluginem je vhodné použít CDN. Kešovací pluginy většinou již mají v sobě funkci napojení na CDN. Doporučuji se podívat na článek, který popisuje o tom, jak se realizovala mikrosajta krizová stránka v souvislosti s koronavirem. Autor popisuje, jakým způsobem to udělal a jaký nápor lidí zvládal. Zvládal nápor 10 000 lidí v danou chvíli, což je obdivuhodné. Další plugin, optimalizace obrázku. Ve WordPressu bohužel se nesrovná s Gatsby, ale existují knihovny, jako je Cloudinary, která optimalizaci obrázku vyřeší za vás. Doporučuji se mrknout na článek, který mám na svém blogu, kde popisuju, jakým způsobem se dá obrázky ve WordPressu optimalizovat tak, aby byly alespoň srovnatelné s tím, jak to řeší Gatsby. A v poslední řadě bych vám chtěl ukázat Preloading Pages. To jsou v podstatě javascriptové knihovny, které fungují na tom principu, že když najedete myši na stránku, tak ta stránka se vám přednačte. A když na tu stránku kliknete, tak pocitově načte mnohem rychleji, protože ta stránka už je načtena ve vašem prohlížeči. Jsou to například knihovny Quicklink anebo Instant Page. Pro zajímavost Gatsby.js používá Quicklink nebo obdobnou technologii. Závěrem bych chtěl vyjmenovat situace, kdy si myslím, že použití Jamstacku je zcela na místě. Je to například multiplatformní vývoj. Pokud máte web a zároveň Android nebo iOS aplikaci a chcete obsah pro všechny platformy spravovat na jednom místě, nebo například webové aplikace, kde uživatelé mají možnost vytvořit účet a pracovat s aplikací, jako je například Toggle, který měří čas, nebo Factoroid. Myslím si, že tam se to docela hodí. Další adepty na použití Jamstacku jsou mezinárodní celosvětové weby, nebo například krizové weby, o kterých jsme si povídali v předchozích článcích, kde je důležité, aby web nespadnul a vydržel 10 000 návštěvnosti v jednu chvíli. No a to je ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost a těším se na případné dotazy. Byla tady otázka, jestli bude ta budou dostupné slajdy z prezentace někde online? Já si myslím, že budu vytvářet článek na svém blogu a tuto prezentaci, kterou jste teď viděli, hodím v PDF-ku, takže bude ke stažení online. Ano. Dobře. Začneme Honzou Polzerem. Něco mi uniká headless CMS vlastnost, nikoli placená zahraniční služba. Jak zaznělo ve videu, takže přeci Drupal i WordPress mohou fungovat headless, nebo ne? Já jsem zkoušel WordPress použít jako headless CMS a bohužel s tím souviselo spoustu problémů. Přede mnou byla přednáška o Drupalu a líbilo se mi, že v podstatě bylo tam řečeno, že Drupal je API first a že se nemusíte bát, že můžou nastat nějaké problémy. Bohužel WordPress není API first, je pouze nějaké JSON API, na které se napojíte. Je tam hodně nedostatků, které jsem řešil různými pluginy a objevovaly se tam různé chyby a nedostatky. Myslím, že to není úplně ideální WordPress používat jako headless CMS. A ještě já tady vyberu dotaz od Romana Kuzmína. Pardon. Asi se moc nechytám, ale přece i WordPress může fungovat jako headless. Prostě jen API a admin, ale front může být například React. Nebo se mýlím? To už jsem, myslím, že jsem odpověděl.
Jo, OK. A ještě jsou tady asi tři dotazy od Honzy Bobořila, od tvého předchozího řečníka. No, já tady teda vyberu ty náhledy na reálném webu řeší CIčko s review apps pro Git větve. Mimochodem Netlify nové umí editorial workflow i pro GitLab verzování přes větve. Sám si už bez toho nedokážu představit život. A tam vlastně otázka není. A pak ještě teda, abych to doplnil, tak psal, že obecně není k Jamstacku fair vyčítat nevýhody konkrétně Netlify hostingu a připisovat je Jamu a že by podobně mohl kritizovat WordPress pozici člověka, co je zvyklý na eleganci statického HTML a nechce řešit problémy a omezení WordPressu. Nevím, jestli k tomu chceš něco ještě dodat. Asi bych chtěl dodat jenom to, že v podstatě, jak jsem říkal i na té přednášce, že nejsem JavaScriptový vývojář, nejsem programátor a dělám klasické weby, na což mi WordPress bohatě postačí. Mm-hmm. A nutno podotknout, že z Jamstacku jsem upustil právě proto, že mi to nevyhovovalo, protože dělám klasické weby. Nedělám aplikace, nedělám nějaké složitější věci, takže myslím si, že pokud tvoříte klasické weby, je to například blog nebo produktový web nebo nějaká firemní prezentace, tak si myslím, že se tam více hodí spíše WordPress nebo Drupal jako takový, než tam něco mastit s Jamstackem. Jo, spíš takhle jsem to říct. Jasně, to je, já už tomu takhle rozumím a předpokládám, že ostatní taky.